Do letošního 113. Closing Bellu zbývá už jen několik málo minut. Na Wall Streetu i u nás ve studiu už je vše připraveno. Jakube, má ta dnešní pohádka o odpoledním prolomení hladiny 1100 bodů na indexu S&P 500 šťastný konec? Fakta jsou fakta, vypadá to, že to bude opravdu šťastný konec, i když moc nezbývalo. Každopádně americké trhy po celý den rostly s tím, jak se dařilo euru na páru s dolarem a z makrodat investory potěšil růst indexu průmyslové aktivity v newyorském regionu. V plusu jsme tak viděli především velké průmyslové korporace. Nasdaq se stal nejziskovějším zámořským indexem, ale dařilo se i energetickým titulům. Těm zas do zisku dopomohla ropa nad hladinou 76 dolarů. Celkově je tady trojice hlavních burzovních indexů jasně v plusu přes 2%, pak právě technologický Nasdaq 2,75% i ostatní si dnes vedou opravdu velmi, velmi dobře. Více už od makléře BH Securities Kamila Bednáře. Dobrý večer. Dobrý večer. Tak, zmiňoval jsem index průmyslové aktivity, které další makrozprávy dnes tady ještě investoři sledovali vůbec nějaké další? Tak z těch dalších dnešních statistik určitě bych zmínil index dovozních cen za květen, jenž meziměsíčně poklesl o 0,6%, méně než se očekávalo. Určitě pozitivní byl dále čistý příliv dlouhodobého kapitálu do Spojených států, kdy údaj přečil očekávání. Celkově si ale myslím, že tyhle ty dnešní statistiky měly spíše omezenější vliv na to obchodování. Prim hrály další faktory a určitě ta dnešní seance je hodně technického charakteru. Index S&P 500 i Dow Jones dokázal prorazit zpátky nad 200-denní klouzavý průměr, což pro technicky orientované obchodníky je hodně důležité. Svou roli určitě může sehrát při tom dnešním rally i to, že se nacházíme v expiračním týdnu. V pátek expirují kvartální opce. Tak máte určitě pravdu. Zůstaňte ještě ve spojení. Zajímavé zprávy se objevily právě i v korporátní sféře. Například BP se ocitla pod silným politickým tlakem a podle CNBC si firma najala poradce v investičních bankách Blackstone Group, Goldman Sachs a Credit Suisse. Dalších podrobností, zejména o ty, které se týkaly účelu poradenství, ale zatím zveřejněny nebyly. Každopádně každá rada drahá. Z technologického sektoru pak vývojáři z Research in Motion pracují na touchscreenu pro komunikátory BlackBerry a Apple uvedl na trh novou verzi počítače Mac Mini. Cena byla stanovena na $699. Britský obchodní řetězec Tesco zvýšil v prvním kvartále tržby o více než 8%. Dařilo se především americkým prodejnám. Visa a Mastercard reagovali na zprávu o tom, že v květnu v Americe opět klesl počet nesplácených závazků z platebních karet. Na telefonu je stále Kamil Bednář, takže mluvil jsem o BP, ta se drží poblíž rekordně nízké ceny. Je podle vás vhodná chvíle k nákupu tohoto titulu, nebo alespoň počkat do zítřka, do setkání Baracka Obamy s vedením BP? Tak zřejmě už zde nehraje roli, jestli je ta cena zajímavá dneska, nebo jestli by nemohla být zítra zajímavější, ale skutečně si myslím, že ta reakce trhu celkem pochopitelně je značně přehnaná. Ten prodejní tlak tam je zcela zřetelný, ale přesto si nemyslím, že se naplní nějaké černé scénáře, kdy někteří předpovídají dokonce krach BP, čili pro, řekněme, odvážnějšího investora si myslím, že aktuální cenová úroveň skutečně je taková, že by mohla skýtat určitou šanci na nějaký profit. Ovšem nemůžeme čekat nějaké rychlé zisky. Řekl bych spíše pro skutečně agresivního investora možná nakoupit na současných úrovních v úvozovkách, na tuto společnost na půl roku zapomenout a uvidíme, jak se situace vyvine. Pojďme se teď podívat přímo živě na Wall Street. Obchodování uzavírá prezident a výkonný ředitel společnosti SRA International Stanton Sloan. Společnost je předním dodavatelem technologií a strategických konzultačních služeb pro klienty z řad národní bezpečnosti. A možná pro vás není název společnosti ničím novým. V roce 2008 totiž kupovala firmu Era Corporation, tedy pardubického výrobce pasivních radarů Viera. A ještě asi už závěrečná otázka na pana Bednáře. Hodně se dnes také mluvilo
O sektoru mediálních společností News Corporation údajně chtěla převzít zbývající akcie britského satelitního operátora BeSkyBe, byla ale odmítnuta. Jaký je váš pohled na budoucnost a případný i dopad na oba tituly? Tak je to tak, ta nabídka ze strany News Corporation zní na výši 700 centů za akcii. Akcie BeSkyBe dneska otevřely ještě výše, otevřely o nějakých 20% výše, nakonec uzavřeli přesně na té 700 centové úrovni, čili přesně na té úrovni, na jakou zní ta nabídka ze strany News. Každopádně, jak už jste zmínil, zatím byla odmítnutá, zřejmě chvíli nyní bude napětí, nejistota, uvidíme, jestli News Corporation případně přesvědčí, řekněme, o výhodnosti své nabídky, případně jestli svou nabídku nezlepší. Říká Kamil Bednář, díky za večerní komentář. Pojďme se tady podívat, jak nakonec obchodování v USA skončilo. Jasně v plusu přes 2% a Ivano, doufám, že se s tím štěstím doslova nerozpustila, protože opravdu S&P 500 přes 1100 bodů 9,3% plusu. Ministr financí Eduard Janota navrhne nové vládě tvrdé úspory. Podle serveru iHned.cz půjde o zvýšení mnoha daní a zmrazení důchodů. Úsporná opatření, které česká vláda přijala k nápravě rozpočtového schodku, jsou dostatečná. To samé platí i o Slovensku. Uvedla to Evropská komise v hodnocení států, které se nacházejí v takzvané proceduře pro nadměrný rozpočtový deficit. Lídři ODS, TOP 09 a Věcí veřejných se dohodli na zavedení odloženého školného. Studenti ho budou moci platit až po dokončení studia. Jeho výši si určí vysoké školy sami. Maximálně ale půjde o 10 000 korun za semestr. Ratingová agentura Fitch dramaticky snížila hodnocení ropného koncernu BP, a to o 6 stupňů z původních 2A na 3B. Důvodem je nejasný výhled dopadů ropné katastrofy. Evropská komise ostře kritizovala poslední snížení ratingu Řecka. Podle ní nebere ohledy na poslední vývoj v zemi. Agentura Moody's snížila hodnocení Řecka na úroveň BA1 z dosavadních A3. Řecko se tím propadlo do kategorie států vhodných jen pro spekulativní investice. Moody's je druhá ze tří světových agentur, která Řecku udělila hodnocení ve spekulativním pásmu. Podle agentury není jasné, zda bude Řecko schopno splnit podmínky svého záchranného plánu. V tomto případě přece jen Moody's přišla jako druhá v řadě. Myslím si, že ta velká reakce byla právě na snížení ratingu ze strany Standard & Poor's, ale třeba i během toho dnešního obchodování se to snížení toho ratingu u Řecka již tolik neprojevilo. A tak po takovémto výrazném zhoršení ratingu se znovu objevují spekulace o tom, že by Řecko možná mohlo zbankrotovat, když pomineme to, že by mu to nejspíš pomohlo. Jakou by to mělo, alebo jaký by to mělo vliv na celou eurozónu? Tak na samotné evropské podniky pravděpodobně příliš ne. Každopádně evropské banky, které mají peníze v Řecku, se můžou tak trochu třást. I k jejich názorům se dostaneme. Teď se ale pojďme podívat na to, jak velká částka je tedy z pohledu evropských bank de facto v úvozovkách uložena v Řecku. Tak celkem dluží tedy 150 miliard eur tato země a významným věřitelem je se 4 miliardami eur Deutsche Bank. Mimochodem, šéf největší německé banky Josef Ackermann, který je považován za pravou ruku kancléřky Angely Merkelové, nejdříve v polovině května otevřeně spochybnil schopnost Řecka splatit dluhy. Měsíc na to po schůzce s řeckým premiérem Papandrem změnil názor o 180 stupňů a si zjistil, jak na tom Řekové ve skutečnosti jsou. 3 miliardy eur dluží Řecko druhému nejsilnějšímu francouzskému ústavu Societe Generale. Ta má kromě Řecka dluhopisy také v Itálii, Portugalsku, Španělsku a Fersku, tedy dalších silně zadlužených zemí. Suma sumárum za nějakých 10 miliard eur. A belgická KBC drží řecké obligace za 1 200 000 000 eur, ve Španělsku a Portugalsku jsou to další skoro 3 miliardy. A rakouská Erste dluží Řecko necelou miliardu a skupina má také více italských a portugalských dluhopisů. No a co znamená 1 miliarda eur pro Erste Group? Asi 0,5% celkového objemu úvěrů. Má mít banka z případné neschopnosti Řecka splácet obavy?
Netvořili jsme žádné opravné položky, protože se jedná výhradně o vládní dluhopisy a o úvěry bankám. Obě tyto kategorie jsou držené do splatnosti a netvoří se na ně žádné oprávky. Vycházíme z toho, že i opatření ze strany Evropské unie a dalších evropských finančních institucí, že jsou jasným důkazem toho, že ani v budoucnu Evropská unie prostě nenechá žádnou zemi Eurolandu padnout. Dluhy Řecka ale nejsou nic v porovnání s jinými taktéž ostře sledovanými zeměmi, abych použil ten výraz, Eurolandu. Takže Řecko dohromady dluží bankám asi 150 miliard eur a Portugalsko dluží ještě o 40 miliard víc. Jeho ekonomická situace ale není v současnosti tolik vyhrocená, takže hůř je na tom Španělsko. To má závazky k evropským bankám ve výši asi 680 miliard eur. Co s tím? Bankovní systém Španělska se teď nemůže dostat k mezinárodním penězům, takže tok hotovosti je v zemi velmi omezený. V čele se drží Itálie, ta vlastní závazky v hodnotě vyšší než 830 miliard eur. Přesto má zatím důvěru investorů, i když její státní dluh v poměru k HDP je na 116%. A schodek rozpočtu na relativně nízké úrovni 5,3%. Ještě se vrátíme ke scénáři možného bankrotu Řecka. Tady je další z názorů na to, jestli opravdu hrozí. Nejbližšího 2,5 roku bankrot Řecka nepřijde, protože to financování je zajištěné. A co se bude dít potom, bude záviset na tom, zda se Řecku podaří stabilizovat své státní finance, a nebo nikoli. Pokud se to podaří, dá se státnímu bankrotu vyhnout. Ta šance tady stále je. Tak si počkej nějaký rok, dva, uvidíš. Příští česká vláda dostane od současného ministra financí Eduarda Janoty návrh na radikální úspory. Podle serveru iHned.cz by se tak příští rok mohlo ušetřit 68 miliard korun. Nová vláda by měla lepšího hospodaření dosáhnout pomocí zvýšení mnoha daní a snížení některých sociálních dávek. Eduard Janota dále doporučuje zrušení daňových výjimek a snížení provozních výdajů státu. Nečekaně také navrhuje zmrazení důchodů. Evropská komise pochválila Janotův úsporný balíček. Opatření, která dosud česká vláda přijala k nápravě rozpočtového schodku, jsou podle ní dostatečná. To samé platí i o Slovensku. Komise to uvedla v hodnocení 12 členských zemí, které se nacházejí v takzvané proceduře pro nadměrný rozpočtový deficit. Ten může dosáhnout maximálně 3% HDP. Česko se do procedury dostalo na začátku prosince loňského roku, kdy rozpočtový schodek přesáhl povolenou hranici téměř dvojnásobně. Evropská unie teď po české vládě požaduje, aby deficit snížila pod 3% HDP do roku 2013. Snížení stropů na sociální pojistné, snížení jeho sazby o 5% a sjednocení sazby DPH na 19%. To jsou hlavní body penzijní reformy, které znovu obhajoval šéf vládní komise Vladimír Bezděk. Hlavně první krok, snížení maximální platby sociálního pojistného, nedávno významně podpořil verdikt ústavního soudu. Ten v dubnu změnil výpočet penzí s tím, že je méně výhodný pro lidi s vyšším příjmem. Bezděkova komise přitom počítá se snížením stropů ze současného šestinásobku průměrné mzdy na trojnásobek. A jak by měl penzijní systém vypadat za 50 let? Takže už by měl být z tohoto hlediska finančně velmi, velmi stabilní, v zásadě vyrovnaný, a z pohledu jedinců, kteří za těch 40-50 let by odcházeli do důchodu v takovémto systému, tak zhruba, samozřejmě různé by to bylo pro lidi s velkým příjmem, různé by to bylo pro lidi s menším příjmem, ale v průměru můžeme říct, že zhruba 80% jejich penze by bylo vypláceno z toho průběžného státního pilíře a přibližně 20% jejich důchodu by šlo z té spořící nohy. V českých hotelech a restauracích pracuje nejméně lidí za posledních 7 let. Jen v loňském roce přišlo o práci téměř 11 000 lidí. Hlavním důvodem propouštění je snaha hotelierů snižovat náklady kvůli stále klesajícímu počtu zákazníků. I v letošním roce by měl podle analytiků negativní trend pokračovat. O práci by mohlo přijít až 10% zaměstnanců. Další ranou by pak pro restaurace mohlo být zrušení daňově zvýhodněných stravenek. Ty v některých stravovacích zařízeních tvoří až polovinu všech tržeb. Dvě největší ostravské hutě ArcelorMittal a Evraz Vítkovice Steel se nedohodly na cenách dodávaného železa. Zástupci Evrazu už minulý měsíc pohrozili, že pokud se nepodaří dosáhnout dohody, provoz ocelárny v Ostravě uzavřou. V současnosti tam pracuje 320 lidí. Uzavření provozu by ohrozilo i některé externí dodavatele. Stejně jako samotný ArcelorMittal. Významnou část jeho produkce totiž odebírá právě Evraz.
Sklárna Krystalek v Novém Boru na Českolipsku rozšiřuje výrobu o další dvě linky. Objem produkce by se tím měl zdvojnásobit. Zakázek má firma dost. Letos očekává obrat kolem 600 milionů korun a ziskový výsledek hospodaření. Pro nové linky firma nabrala dalších 80 zaměstnanců. Firma nevylučuje ani další rozšiřování výroby. Linky se skutečně rozjeli, naběhlo všechno podle předpokladu, čili dnes jsme vykročili vlastně ke zdvojnásobení výroby. Máme zakázkové krytí v podstatě do konce letošního roku. Klíčovými trhy jsou země bývalého Sovětského svazu, Německo, střední východ a Spojené státy. Čeští průmysloví výrobci v květnu zvýšili ceny v meziročním srovnání o 1,5%. Oznámil to Český statistický úřad. Ceny se tak zvyšují už druhý měsíc v řadě. Tomu ale předcházelo 16 měsíců, kdy se průmyslové výrobky zlevňovaly. Ceny zemědělských výrobců byly v květnu nižší meziročně o více než 1% a mírně klesaly i ceny stavebních prací. Zakázky slovenských průmyslových podniků v dubnu meziročně vzrostly o 36%. V běžných cenách tak objem zakázek za duben činil 2 miliardy a 780 milionů eur, tedy asi 71,5 miliardy korun. Jedná se přitom o šestý měsíční růst v řadě. Nejvíce se zvýšily zakázky v oblasti zpracování kovů a výrobě dopravních prostředků. Na Slovensku zrůstá zájem o výstavbu solárních elektráren. Distribuční společnosti tam evidují žádosti o výstavbu fotovoltaik s celkovým výkonem 1706 MW. Schválena ale zatím nebyla ani polovina z nich. Podle slovenské elektrizační přenosové soustavy nebude vydáno žádné povolení k výstavbě až do konce roku 2011. A to i pro elektrárny větrné. Společnost se obává potíží s přetížením sítě. Jakuba, jak se dnes vyvíjela pražská burza? Bylo obchodování stejně optimistické jako v Americe? Tak bylo nakonec optimistické, ale rozhodně ne tak optimistické jako ve Spojených státech amerických, ale index PX, respektive pražská burza, se svezla po náladě evropských trhů. Nakonec tedy skončila v plusu, byť ty zisky byly víceméně nepatrné. RST překonala zprávy o krizi likvidity španělských bank a snížení ratingu Řecka. Podařilo se jí dostat více než 2% ztrát, nakonec plusu kolem 0,5%. Vylepšené doporučení od RST a slábnoucí dolar poslali do nejvyššího spadového zisku akcie mediální CME. Dnes jsme vydali nové doporučení na tento titul s cílovou cenou 33 amerických dolarů, tedy přepočtu téměř 700 korun na akci. Doporučení na úrovni koupit vedlo nás k tomu zejména nedávné opuštění ztrátových operací na Ukrajině a nákupu bulharské jedničky společnosti BTV. Takže evropské indexy uzavřely po páté v řadě v černých číslech. Spíš než makrodat a investoři si všímali korporátních zpráv, agentura Fitch, jak jsme o tom už mluvili, snížila společnosti BP rating o 6 stupňů. Cena akcí největšího provozovatele britské placené televize BSkyB rostla po odmítnutí nabídky na plné převzetí od News Corporation. Ta v současné chvíli vlastní 39% BSkyB a za jednu akci nabízela 700 pencí. Dnes tedy právě společnost posílila na tuto hodnotu. Ještě se podíváme na dopolední výsledky asijských indexů a v Číně se dnes neobchodovalo. Ostatní asijské akciové trhy skončily na svých pondělních závěrech. Sledujete Den v biznesu na Z1. Už za chvíli se podíváme na ceny nemovitostí. Proč Česká národní banka jejich čeká další jejich zlevňování a kterých realit se to konkrétně týká, uvidíte za chvíli.
Realitní bublina v Česku ještě nesplaskla, aby ty budou dále zlevňovat. Podle studie České národní banky totiž předtím rostly ceny nemovitostí v tuzemsku několikrát rychleji než v jiných zemích. Závěry centrální banky potvrdil i Institut regionálních informací, který předpokládá další pokles cen o 10 až 15%. Analýza uvádí, že se ceny navíc drží vysoko i v poměru k nájmům. Byty v Česku je tak zatím výhodnější si pronajmout než koupit. Jinak než Česká národní banka se ale na změnu cen nemovitostí dívají developeři. Klesnout by podle nich mohly spíš jen ceny starších projektů nebo těch, které mají problémy s odbytem. U nových rezidenčních projektů očekáváme, že ceny začnou pomalu růst, protože ceny pro koncové klienty se odvíjí od našich nákladů, to znamená celkových investičních nákladů, kde hlavní složka jsou stavební práce. U těch si myslím, že jsme skutečně už dosáhli. Tak developeři nám tvrdí, že jsme na cenovém dně. Česká národní banka je naopak pesimistická. Z čeho pramení ten její názor? No tak těžko říct si. Každopádně pojďme se podívat na vývoj cen nemovitostí v České republice v porovnání například s Velkou Británií ve Spojených státech amerických za posledních několik let. Tedy, abych byl přesný, je to přesně 11 let. Začínáme v roce 1999. Index cen nemovitostí dosahuje hodnoty rovné stovky. V dalších letech pak vyjadřuje, o kolik procentních bodů rostly nebo klesaly ceny bytů v dané zemi. A samozřejmě s ohledem na růst průměrných výdělků lidí. V Česku vidíme strmý nárůst, zejména po roce 2007 s příchodem krize, ale ceny začaly klesat. I tak jsou dnes asi o 160% bodů vyšší než před právě 11 lety. Zajímavé je, že když se podíváme na Velkou Británii a Spojené státy americké, tak tam ke kulminaci cen došlo o něco dříve, zhruba mezi roky 2006 až 2007. A tam se už tehdy mluvilo o cenové bublině, která tedy nakonec splaskla s tím, jak začal zájem o nemovitosti polevovat. Cena nemovitostí se snížila více než 70% bodů a vidíme tady zajímavý trend například u Velké Británie, což potvrzuje i některé analýzy odborníků, že tam už ceny začínají opravdu jasně růst nahoru. Ale v porovnání s Českou republikou to vypadá, že by ještě opravdu mohly nemovitosti v Česku někam klesat a padnout. A pro zajímavost Německo, tak to je v tomto ohledu výjimečnou zemí. Od roku 1999 tam ceny bydlení v poměru k výdělkům mírně klesají. Do současnosti asi o 10% bodů. Důvodem je starnoucí populace, která nemá chuť měnit bydlení. Přistěhovalci obvykle bydlí v podnájmech a do obchodu s nemovitostmi nezasahují. Takže Německo má nejstabilnější trh s nemovitostmi na světě. Tomu se říká vyrovnanost, nebo z pohledu spekulanta možná tak trochu nuda. Tak a kdo má o budoucnosti cen nemovitosti v Česku pravdu, developeři nebo někteří odborníci, jestli budou ceny klesat nebo růst, bude samozřejmě záviset na poptávce. A tu ovlivní úsporná vládní opatření, nezaměstnanost a v neposlední řadě také vývoj hypotečních úrokových sazeb. Domníváme se, že ta situace nízkých úrokových sazeb potrvá nějakou dobu, ale do budoucna, když vyhlídnu dále než za jednotlivé měsíce, tak je pravděpodobnější, že spíš úrokové sazby porostou, než že by klesaly. Nevím, z čeho vycházejí developeři, každopádně si přejí, aby se jejich byty a domy prodávaly, proto už říkají, že ceny pomalu, ale jistě rostou. A na řadě jsou další zprávy. Státní dluh České republiky se v prvním kvartále tohoto roku zvýšil na téměř 1,25 bilionu korun. Vyplývá to z údajů Ministerstva financí. Nezaměstnanost na Slovensku vzrostla za první čtvrtletí o 0,1%. Meziročně ale počet lidí bez práce narostl o 3%, což je dvakrát více než průměr eurozóny. V Evropské unii v květnu poklesl prodej automobilů. Zaregistrovalo se jich 1 130 000, což je o téměř 9,5% méně než loni. Japonská centrální banka ponechala základní úrokovou sazbu na úrovni 0,1%. Bankám v zemi navíc půjčí v rámci oživení růstu ekonomiky až 33 bilionů dolarů. Euro-dolarový pár nad hladinou 1,23. Česká koruna 20 korun 77 haléřů za 1 dolar. Ropa WTI roste o 2,5% v mezidenním srovnání a cena zlata 1235 dolarů za trojskou unci.
Lídři vyjednávacích týmů ODS, TOP 09 a Věcí veřejných představili konkrétní podobu chystaného školného. Absolventi by studium spláceli až v době, kdy začnou sami vydělávat a dosáhnou výše průměrného platu. Školnému bude předcházet systém studentských grantů, půjček a spoření na studium. Strany také zopakovaly, že horní hranice školného by měla být 10 000 korun za semestr. Záležet ale bude také na školách. Nižší částkou mohou univerzity lákat třeba studenty k méně oblíbeným oborům. V každém případě se to bude týkat těch studentů, kteří v době účinnosti tohoto zákona ještě na těch vysokých školách nebudou, protože to by bylo velice nefér najednou někomu v průběhu studia sdělit, že nemůže, tedy že musí mít školné. Na druhé straně ty půjčky naopak a ty granty budou dostupné i studentům, kteří již na těch vysokých školách jsou. Ekologičtí experti ODS, TOP 09 a Věcí veřejných se shodli na zachování limitů těžby hnědého uhlí a maximální průhlednosti ekologické superzakázky. Na základě jejich doporučení nejspíš vznikne i takzvané ekologické clo. To se má týkat zboží, které svojí výrobou zatěžuje životní prostředí. V otázce obřího tendru na odstranění ekologických škod se všechny tři strany shodly, že je nejprve nutné zakázku vyhodnotit. A to jak z pohledu její transparentnosti, tak i pokud jde o efektivitu. 15-miliardovou soutěž, tak zřejmě buď zruší nebo rozdělí na dílčí projekty. Dokončení dálnice D8 se zpozdí. Ústecký kraj počítá s její dostavbou nejdříve za 2 roky. Vyplývá to ze společného jednání Ústeckého kraje a ředitelství silnic a dálnic. Připravují se 3 možné scénáře. Podle toho nejhoršího by se dálnice kvůli tlakům ekologických organizací vůbec nemusela dokončit. Nejoptimističtější varianta naopak počítá s otevřením už v roce 2012. 4 strany slovenské pravice se večer dohodly, že vytvoří koaliční vládu. Budoucí premiérkou by se měla stát Iveta Radičová ze Slovenské demokratické a křesťanské unie. Rozhovorů se účastnili také Svoboda a Solidarita, Křesťansko-demokratické hnutí a Most Hit. Tyto strany získaly ve volbách většinu 78 křesel ve 150 člené Národní radě. Radičová oznámila, že ve středu ráno požádá prezidenta o setkání, na kterém by ho zástupci chystané koalice informovali o své dohodě. Společnost BP přestala odčerpávat ropu z poškozeného vrtu na dně Mexického zálivu. Příčinou je požár tankéru, který ropu shromažďoval. Hořet začalo po úderu blesku. Těžaři nejsou schopni říct, kdy bude odčerpávání pokračovat. Mluvčí BP odmítl odpovědět na otázku novinářů, jestli požár oddálí montáž zařízení Hardcap, která má umožnit odčerpávat z poškozeného vrtu větší množství ropy. Toxická tekutina uniká od 20. dubna a zasáhla pobřeží 4 států. Tak a co nás čeká zítra? Začni na Slovensku. Tam totiž statistický úřad zveřejní vývoj inflace v květnu. Podle analytiků by mohla cenová hladina meziročně vzrůst až o 0,7%. Česká národní banka zveřejní údaje o vývoji platební bilance za duben. Analytici očekávají, že skončí v deficitu více než 4 miliardy korun. V březnu platební bilance skončila v mínusu přes 12,5 miliardy. Evropský statistický úřad zveřejní údaje o vývoji inflace v eurozóně za květen. Analytici předpokládají meziroční růst cenové hladiny o více než 1,5%. Americké ministerstvo práce zveřejní index výrobních cen za květen. Podle odhadů analytiků by meziročně mohl vzrůst až o 5%. Naopak meziměsíčně by měl index vykázat 0,5% pokles. Francouzská vláda zveřejní konečnou podobu plánované penzijní reformy, která má například zvýšit věk pro odchod do důchodu. Francouzské odbory a levice ohlásily proti reformě rozhodný odpor. A zajímavost na závěr. Ke světové jízdě na háčů na kolech se připojili cyklisté v Mexico City. Hromadnou projížďkou v centru mexické metropole demonstrovali výhody cyklistiky z hlediska ochrany životního prostředí. Zároveň nabádali řidiče aut k větší opatrnosti vůči jezdcům na kolech. Nazí cyklisté se shodují, že když jsou oblečení, nikdy se jejich snaha nesetkává s takovým ohlasem a medializací jako ve chvíli, kdy se svléknou a nasednou na kola. Tak já jsem to jednou chtěl zkusit a skončil jsem blázenci. Ne, dělám si legraci. Pište nám na naše Facebooky cokoliv.com/ziska.z1 nebo Ivana.Salomonová. Sledujte nás i na vašich iPhonech a uvidíme se už za 6 minut. Na viděnou. Na viděnou.